proč bys v temnotě měl tápat, předsírej nečesy lápat a tvojí pověsta zajist křesit. Hip-hop, showdance, streetdance, step a další taneční styly předvedly taneční skupiny z Ústeckého kraje na 13. ročníku taneční soutěže Enjoy Dancing. V Severočeském divadle se tanečníci předvedli v neděli 13. března. 13.3. 13. ročník a v neděli, kdy mají všichni čas, aby jsme se na to připravili, jak tanečníci, tak diváci, tak já si myslím, že už když tohleto vyslovím, že všichni mají husí kůži, jenom proto, aby to bylo, aby to klaplo, aby se to uspořádalo. A my navíc nám se povedlo i během jednoho jediného dne vyprodat celé divadlo. Takže já za mě velikánský úspěch. Soutěž se v plné síle uskutečnila po 3 letech. V minulosti její konání ovlivňovala omezení kvůli pandemii koronaviru. Je to hodně emotivní, protože vlastně nás to zastihlo ta pandemie a ten covid nás zastihl nějaký 3 dny, 4 dny před divadlem, kdy my už jsme opravdu jako měli připraveno všechno, už jsme byli všichni takový nastartovaný a utlo nás to hodně rychle, takže už tady vlastně hnedka, co jsme sem vešli, tak už začaly ty slzičky, už jsme jako vlastně po 3 letech jsme se vrátili zpátky na taneční parket a musím říct, že všechny děti to brali jako taková satisfakce za všechno, že konečně můžou před těma divákama vystoupit a ukázat, co umí. Tanečníci se připravovali, já si myslím, hodně k tomu přistupovali s velkým nadšením a bojovností, takže určitě si myslím, že ty výkony k tomu určitě odpovídají. Dance Center Marverci zve všechny malé milovníky tance na své příměstské tábory, které se uskuteční v létě a od září do svých řad přijímá i nové členy. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.